Co se týče nového redakčního systému, který je vlastně součástí našeho školního webu, tak musím říct jediné, je to usnadnění celé mé práce. Kdybych měl říct příklad vkládání příspěvku, který obsahuje text, fotky a nějaké odkazy na externí weby, tak vše, pokud má člověk připravené, tak to samotné vložení v tom systému je na pár kliků. Kdybych to měl srovnat s redakčním systémem, který jsme měli na škole dříve v rámci starého školního webu, tak ta práce je 100násobně rychlejší v tuto chvíli. Pokud bych chtěl vložit příspěvek, tak vlastně se dostanu do sekce aktualit, kde vlastně veškeré příspěvky, které jsou řazeny dle data vložení, se mi krásně zobrazují a jediné, co já víceméně musím mít připraveno, tak je právě nějaká fotodokumentace s textem. Samotné vložení už je potom opravdu velice jednoduché s tím, že přidám vlastně na jeden klik novinku, kdy napíšu název akce, dám datum zveřejnění, kdy bude příspěvek publikovaný, vložím text, vložím si úvodní obrázek, přiřadím jaká akce, o jakou akci se jedná, to znamená takzvaný tag, vložím si fotky přes klasickou nabídku vybrat soubory a ukládám novinku. To je vše. Kdybych měl ukázat na příspěvek, který už tady máme vložený, tak se podívám, jestli náhodou všechny fotky jsou správně vložené, jestli se třeba nějakým způsobem něco nepokazilo. Můžu si fotky libovolně přesouvat, můžu ten příspěvek ještě jakoby doladit do toho ideálního stavu. Další nespornou výhodou našeho školního webu je víceméně to multiplatformní rozhraní celého webu. Vy jste schopni si krásně čitelně přehledně zobrazit náš web na počítači, na desktopu, ale samozřejmě na mobilních zařízeních náš web funguje perfektně také. Co se týče přístupnosti, tak náš školní web je samozřejmě připraven na tzv. Asistivní ovládání, to znamená dle nové legislativy i třeba lidé s nějakým zdravotním postižením mohou k našemu webu přistupovat pomocí dalších ovládacích prvků. Díky školnímu webu působí naše škola velice aktivním a přátelským dojmem na své okolí. Už to není nějaký uzavřený organismus, který si žije vlastním životem, ale je to celek, který by měl navenek působit a hlavně být transparentní. Co můžu za sebe říci, tak lidé, kteří se shromažďují u nás ve škole, ať už jsou to žáci, učitelé, tak samozřejmě cítí tu potřebu tu školu někam dál posouvat. A prostřednictvím třeba našeho webu opravdu můžeme ukázat, jaké akce se na naší škole provozují, do čeho všeho jsme jako škola zapojeni. A to, jakým způsobem jsme schopni díky našemu webu tyto záležitosti prezentovat, samozřejmě přispívá k celkové pohodě a k celkovému naladění celé školy. Pokud bych měl doporučit spolupráci s Virtual Vizi, tak za mě určitě ano. Já z toho mám velice pozitivní dojem. Ta spolupráce byla bezproblémová, v podstatě jsme se nikdy nedostali do žádné situace, kdy bychom byli v konfliktu nebo v nějakým takovým problému, takže pokud někdo o tom uvažuje a chce udělat třeba věci jinak a plánuje to, tak rozhodně bych to doporučovala.